Dobré ráno, vítám vás u dalšího vysílání, tady Jirka. A vítám vás, dneska budeme kreslit. Ano, Luci? Maťku, potřebuju nabíječku. Jo. Miláček potřebuje nabíječku, tak moment. Já si ho jenom vezmu a jdu, jo? Vem si nabíječku na to, na počítače, myslíš? Jo. Takže dobré ráno, dneska budeme kreslit, dneska použijeme zase moji oblíbenou tabulu a nakreslím pár zajímavých věcí. A budeme se bavit o tom, kde vám utíká vaše energie, vaše síla. Tady vypnu zvuk, aby nám to se nedablovalo. A protože hodně v poslední době mluvíme o tom, že je potřeba žít celistvý život a že je potřeba se na to dívat z trochu jiné perspektivy, než jsme zvyklí. A jak jsem říkal, dneska budeme kreslit na tabuli a řekneme si právě, kde nám utíká síla. A tohle video je ještě teda z naší domácí kanceláře, ale věřím, že další videa nebudou, pořád jenom odsaď, byla by to totiž nuda. Byla by to nuda. Tak, použiju nějakou svoji fixu. Já vám tady přetočím. Já vám to tady zase přetočím na tu tabulu a budeme kreslit. A je to taková, to, co jsem si tak jako namyslel, tak vlastně znázorňuje nějaký naše potřeby a jak to funguje v našem lidském životě. Tak, když se podíváte tady, tak na vrcholku napíšu duše. Každý z nás je nějaká lidská bytost. V různých knihách se tomu říká právě duše, může to být světlo, láska, nějaká podstata, bytí, cokoliv, jak to můžete nazvat. To je to, co jste vy v té nejhlubší neměnné podobě. Je to vlastně nějaká energie. Je to energie, která podle zákonu fyziky se nedá zničit, může pouze změnit svoji formu. Proto mnoho filozofií vlastně zastává reinkarnaci, že vlastně duše nebo nějaká energie, pouze když umřeme, tak mění své tělo, své schránky. A že duše nemůže nikdy zemřít, nemůže být zničena, prostě to je to v té nejhlubší naší podstatě, to je to, co vlastně jsme my. A ta duše má samozřejmě také nějaké potřeby. Teď když to nakreslím tak, že duše vlastně vstoupí do nějakého lidského těla. Tady napíšeme tělo. Každý z nás má nějaké fyzické tělo. A v tom těle máme nějakou mysl a prožíváme nějaké emoce. Je takové základní rozdělení vlastně toho, co se děje v našem těle. A teprve potom je, jestli jsme muž anebo žena. No, teprve tady se vlastně rozděluje, jestli jsme muž anebo žena. Proč to kreslím? Proč kreslím tady muž anebo žena? Jo, vidíte, ono to není žádná věda, ono to není nic, jakoby, že bych vám tady řekl, wow, tělo se rozděluje na mužský nebo ženský. Problém nastává v tom, ale když začneme buď ignorovat jednou z těch z našich součástí, a nebo když dáme některý moc nahoru. Co tím myslím? Třeba mužství a ženství. Vznikají z toho potom různý mýtusy, jakože muž nemá emoce. Jo, že žena je jenom ta emoční bytost. A vznikají z toho různý nedorozumění. A když se právě na to podíváte, vám to vrátím zpátky ještě. Bum. Když se na to podíváte se znova, tak vidíte právě, že muž a žena je až na nějaké spodní hranici. Spousta lidí bohužel v dnešní době ignoruje to, že jsme lidi. Jo. Prostě každý z nás je člověk. Takže i muž má emoce, i muž má nějakou mysl a muž má nějaké fyzické tělo.
Jo, já když to prostě vidím, tak si říkám, pane bože, jak to může někdo napsat, že muž je pořád stejný a nezažívá žádné emoce. Já teda emoce mám, nevím jak vy, já nevím, jestli jste muž a nějaký emoce nemáte nebo neprožíváte. A pokud je neprožíváte, tak jste úplně mrtví. Máte tak potlačený emoce, že vlastně žádný už ani necítíte. Což je ale problém, to není zdravý stav jakoby muže. Jo? Stejně tak není zdravý stav ženy, když jenom vyjadřuje emoce a žije na úrovni emocí. Každý z nás má teda právě nějaký potřeby. Další problém, co se děje, že lidi upřednostňují potřeby duše před čím ostatním. A na tohle celý se vykáknou. Jo, já sám žil v nějakou dobu v komunitě, která upřednostňovala duši nad vším. Říkali, nejseš tohle tělo, tak se na tělesné potřeby vykašli. Nejseš tvoje mysl, tak se na mysl vykašli. Emoce, no to už taky nikdo bohužel nevěděl, co s tím, že emoce byly většinou nevítaný, hlavně ty špatný, byly nevítaný. A nikdo vlastně nevěděl pořádně, co s tím. Jo, toto potom vzniká obrovský problém, protože když si uvědomíme, že ta duše, když upřednostňujeme jenom potřeby té duše, je, ale ta duše žije v tom těle, v tomhle materiálním těle, v tom materiálním světě, tak jak se ta duše může asi cítit? Když na to tělo kašlu, když emoce vlastně potlačuju nebo prostě zažinuje zpátky do své psychiky a mysl snažím nějak jako jenom ovládat, skrotit, protože to je ďáblova dílna, jo? Nezamyslená mysl je ďáblova dílna a tyhle věci. Takže jsou různé komunity, různé učení, které upřednostňují buď to, že jsme muž nebo žena, musí jenom být ten muž, mužství, ženství, nebo nějaký duchovní komunity, nebo to zase můžou být nějaký fitness prostě komunity, jo? A moc to nevytváří jakoby zdravou psychiku. A co tím vlastně chci říct je to, aby jsme si teda uvědomili, že máme potřeby jako muže, máme potřeby jako ženy. Máme potřeby jako člověka a máme potřeby jako duše. A vrátím se zase zpátky k tomu, to, co jsem kreslil už v nějakým tom předchozím videu. Když se na to podíváme tady, tak právě proto se to rozděluje na ty čtyři základní dimenze. Tady právě je ta materiální. Mentální. Emocionální a spirituální. Jo, to je ta svatá čtveřice, jak se někdy říká. A ono to koresponduje právě s tím, co tady kreslím nahoře. Jo, co je duše, co je člověk, který má nějaký tělo, mysl, emoce a pak je teprve muž a žena. A naším záměrem teďka vlastně vším je rozvíjet ty čtyři oblasti zároveň. Abychom neignorovali potřeby duše, abychom neignorovali potřeby těla, mysli, emocionální život, abychom neignorovali i potřeby muže a ženy. Ale bohužel, když se to všechno zamění a začne se v tom dělat velký guláš, tak pak vlastně se necítíme dobře, není nám dobře, nedaří se nám, a furt řešíme nějaký problémy, protože naše psychika je totálně nevyrovnaná. Jo, když prostě... A teďka otázka je právě, kde vám uniká síla. Kudy vám prostě ta síla, ta energie uniká. Ta vnitřní síla, vnitřní zdroje. My máme vnitřní zdroje, materiální, mentální, emocionální, spirituální. A je dobrý zaměřit se na všechny čtyři. Rozvíjet... Starat se o svý tělo, rozvíjet svoji fyziologii, abychom měli energii v našem těle. To znamená hodně odpočinku, kvalitní stravování, pohyb je extrémně důležitý, hodně vody a tak dále. Mentální, tady zase to nám dává mentální koncentraci. Sem patří třeba studium, jo, můžete studovat a tak dále. Emocionální, to je šťáva do našeho života. Semka patří určitě vztahy, vztah se sebou. Vztah s vaším partnerem, s partnerkou, s vašimi dětmi, přáteli a tak dále. A spirituální, to jsou právě ty potřeby té duše. To je ten smysl proč. A teďka každý z nás se nachází v určitý životní situaci, kdy nám něco z toho třeba schází. Kdy nějakou oblast šidíme. Kdy třeba snažíme se hodně řešit tu materiální, to může být třeba té práce,
Jo, že makáme 12-16 hodin denně, ale naše vztahy se rozpadají. Nebo máme spoustu peněz, ale nemáme žádný smysl. Vyděláváme spoustu peněz, ale nemáme žádný smysl, nevíme, proč to děláme. Začínáme ztrácet smysl, začínáme se to třeba rozpadat. Jo, kurmy teda proniká energie, uniká energie. A výhoda toho je, že když se zaměříte na ty 4 základní oblasti vašeho života, tak jednak, když se dostanou do té rovnováhy, tak už jsem říkal, že každá z nich začne fungovat teprve tak, jak má. Včera jsme byli na přednášce tady v Brně, v My Kitchen. Takový bistro, není úplně nový, ale byl jsem tam se podívat s manželkou, jsme tam byli včera úplně nově. A náhodou tam kamarádka dělá provozní manažerku, tak to bylo pěkný. A byla tam přednáška o zdravé stravě, bylo to speciálně o veganství. A ten chlapík, teďka nevím, jak se jmenoval, myslím Pavel Látal, abych neřekl teďka špatně, tak byl velmi vzdělaný a ukazoval právě i na ty stíny stránky veganství, jak je potřeba, aby ta strava byla opravdu vyvážená, že spousta veganů může mít právě o tom třeba zdravotní problémy. Takže se mi líbilo, že ten člověk o tom mluvil velice, jako, že něco nastudoval, že to neviděl jenom jako wow, to je úžasný a nebudete mít žádný problémy. Ale proč to říkám? Říkal vlastně, že byla nějaká studie, že bylo to tenkrát v nějakých 70. 60. letech ohledně beta-karotenu. A že vlastně se zjistilo, že je potřeba beta-karoten. A takže farmaceutické firmy udělali to, že začali extrahovat ten beta-karoten a začali se z toho dělat tabletky a začalo se to konzumovat. A pak se to muselo zastavit, protože se zjistilo, že to vlastně nefunguje, protože beta-karoten funguje hlavně, když je v celku s ostatníma těma vitaminama, s ostatníma minerálama, nebo teďka nevím přesně s čím vším. A že ten beta-karoten funguje, když je v rovnováze s ostatními prvky, když ho extrahujeme samotný, tak vlastně nám vůbec nic nedělá, až trochu škodí. A to stejný platí právě pro tuto svatou čtveřici. Že pokud se soustředíme pouze na třeba potřeby duše a naší mysli, jo, častokrát vidíte, že jo, mind, body, spirit. Prostě tělo, mysl a spiritualita a emoce nikde nejsou. Jo? A zapomínáme třeba na tu emocionální část, nebo zapomínáme na tu spirituální, že nemáme smysl, jenom snažíme se vydělávat peníze, snažíme se živit rodinu a tak dále, ale nefunguje to úplně moc dobře. Jo? Takže každá z těchto 4 složek může fungovat efektivně teprve poté, co jsou všechny 4 v nějaké rovnováze. A je potřeba tedy ne to dělat tak, že se budu soustředit půl roku na materiální část, pak se budu půl roku soustředit na mentální, půl roku na emocionální a půl roku na spirituální. Tak to fungovat nebude. Je potřeba se soustředit na všechny 4 naraz. Jo, to je důležitý. A teprve potom, když se soustředíme na všechny 4 a uděláme pevnou půdu pod nohama, tak to naše pravý já může uprostřed tady jako vystoupit. Jo. Teprve potom se začne projevovat to naše skutečný já, to kdo jsme. Protože to skutečný já čeká právě na to, až vytvoříme pevnou půdu pod nohama. A všechno, co se nám v životě děje, se děje proto, abychom byli celiství, abychom zaměřili svoji pozornost na tyto 4 oblasti. Abychom, když se vrátím zpátky tady v té hierarchii, aby duše byla naplněná, aby jsme se starali o svý tělo, mysl a emoce a zároveň abychom měli na vědomí, že i jako muž a žena máme trošku rozdílné potřeby, ale to neznamená, že nemáme potřeby jako lidi. Jo, vždycky se potřeba podívat na to, že jsme všichni lidé, jsme člověk, který je nadřazený tím, jestli má mužský nebo ženský tělo. To mužský a ženský tělo je teprve potom. Jo, a tady se pak rozděluje poměr, že jo, vlastně toho, když tahnu fixu, že jo, že tady je mužská složka a ženská složka, kdy většinou tato je dominantní a u ženy to bývá, že ženská složka a mužská složka. A většinou u ženy je tato dominantní. Není to vždycky, ale častokrát tak bývá. Jo? A teprve potom tady se ukazuje tohle. Takže i pokud jste ženy, tak nezapomeňte na to, že jste lidé. Že máte nějaké potřeby. Pokud jste muži, tak nezapomeňte, že jste lidé a že máte taky nějaké potřeby. Máte i právě nějaké emoce. Jo? Takže klíčeme to soustředit se na ten život celistvě. I to je ten důvod, proč jsme vytvořili program Master of Life Design, který je právě dělaný na tyhle 4 základní oblasti.
kde v první fázi děláme nějakou přípravu a pak rozebíráme vlastně určitý oblasti života, ty klíčové, které nakonec spadají pod tu základní čtyřku, který je potřeba rozvíjet. A první krok, který je potřeba v tom udělat, je vytvořit si vizi, nějakou představu, jak chci, aby vypadala nějaká ta moje část. Jak chci vypadala můj emocionální život, jak chci vypadala můj mentální život, materiální a spirituální. A klíčem k tomu je právě instalovat nějaký důležitý návyky. A aplikovat návyky, které rozvíjí tyhle oblasti. Aplikovat návyky, které zároveň rozdílí tyto oblasti. A jedna třeba, jak jsem říkal, z těch emocionálních částí, kdy součástí emocionálního života je intimní vztah, tak je to, že účastníci programu Master of Life Design mají vlastně za úkol, ono to není nic povinný, ale doporučujeme to, aby jednou týdně chodili s partnerem na rande, s partnerkou. Jo, jednou týdně šli někam a těch návyků tam je víc, i s dětma, je tam i s jejich tělem, se stravou, s pohybem, se spiritualitou, s prací a tak dále, že těch návyků tam je více. A když je pravidelně děláme, tak vytváříme tím nějaký naše nový vzorce, který podporují to, že máme potom v životě jiný výsledky. Jo, takže soustředíte se v vývoji vašem životě na čtyři oblasti zároveň. A vyhněte se obloukem lidem, kteří upřednostňují buď jenom jednu, dvě nebo tři, ale vytvořte si komunitu lidí kolem sebe, kteří budou žít stejným životním stylem, že budou žít celistvý život na všech čtyřech úrovních. Že se s tím budete moct bavit o svým těle, o zdraví. Že se s tím budete moct bavit o penězích, o podnikání, o práci. Že se s tím budete moct bavit o oblastech mentálního života. Že se s tím budete moct bavit o vztazích, o sexualitě, o intimitě, o rodičovství. Že se s tím budete moct bavit o smyslu života, o tom, jak tvořit svý sny, o meditaci a tak dále. Jo? Všechno je vzájemně propojené a největší problém nastává právě, když začneme, uškrtíme třeba něco tady a začneme se soustředit na to, že jsme muži, nebo že jsme ženy, a začneme upřednostňovat jenom to, že hlavně být jenom ženou, hlavně být jenom mužem a zapomeneme, že jsme člověkem. Jo? Pak je to velký problém, že třeba i u žen častokrát se setkáváme s tím, že když třeba chtějí podnikat, tak chtějí hlavně nepoužít tu mužskou složku, to směřování a tu vizi, protože to je mužská část, jo. My ženy máme jenom být a plout a láska a tak dále. No a s takovou žádný biznis nevybudujete. Biznis prostě je hodně z mužské části, ale zároveň ta ženská část tam je extrémně důležitá, protože nakonec biznis je mezi vztahy, mezi lidmi. A je potřeba vytvořit vztah s zákazníky, je potřeba vytvořit vztah se svými zaměstnanci a tak dále. Takže pokud jste žena, chcete podnikat, tak použijte obě dvě části. To je právě pak ta síla. Ten ying a yang není jenom jedna část nebo druhá část. A každý z nás jako člověk se skládá právě z té mužské i ženské složky. Spousta mužů taky dělá to, že se rozvíjí, že nejsou pravými muži a začnou se soustředit na to hlavně být jenom muži a rozvíjí svou mužskou část a zapomínají, že mají v sobě i svoji ženskou část, svoji ženskou složku. A pak dochází se velkým kolizím, velkým problémům. A je potřeba probudit všechny čtyři naše vnitřní zdroje, abychom naše velké sny a vize mohli naplňovat. Že pokud je to něco, co vám dává smysl, tak za chvilku dám tady odkaz na náš program Master of Life Design a doporučuji vám vstoupit. Doporučuji vám se přidat k tomu, tvořit vaši životní vizi v této oblastech a rozvíjet je čtyři zároveň. A obklopit se lidmi, kteří budou žít stejným způsobem, protože pak budete narážet. Budou vám říkat věci o egu a o různých věcech chytrých duchovních knížek, ale sami tomu vůbec nerozumí a budou spousta problémů díky tomu. Já sám mám s tím velkou zkušenost. Když jsem žil právě to vrátím zpátky v té duchovní komunitě, kde se rozvíjela duše, tak nějakou dobu prostě, když člověk třeba chtěl cvičit, tak to bylo prostě špatně. Hele, nejčeš tohle tělo, jenom prostě medituj, jenom prostě se modli a tak dále. A samozřejmě, jak jsem říkal, ta duše se pak v tom těle cítí úplně hrozně, protože to tělo je schátralý, nemám žádnou energii, nedávám tomu tělu pořádnou potravu a jsem prostě v čudu. Emoce mám potlačený, protože hlavně ty negativní, protože ty špatný jsou prostě nevítaný, jo? Prostě hlavně se nenaštvi, hlavně nebuď smutnej, hlavně prostě necít nějakou bolest, nic takovýho. Žij prostě happy. Na to bacha. Takže díky za vaši pozornost, dám semka odkaz a já budu točit tyhle videa dál, protože mě to začíná bavit. Věřím, že pro vás to může být taky zajímavý, protože hlavně výhoda těchto živých vysílání je, že já se na to nějak jako úplně nepřipravuju.
Takže jsi takovej víc odhalený, že když člověk jakoby si připravuje nějaký video nebo nějaký seminář, tak tam je třeba jede pro nějaký osnovy víc a může tam hodně věcí schovat. A já jsem se rozhodl, že spíš se snažím ukázat i to, jaký jsou, jaký jsme, harmonický vztah, prostě tak jací jsme. Prostě obyčejní lidi, kteří sdílí s váma nějaké naše zkušenosti, poznatky, to, co se učíme od jiných lidí, co aplikujeme a praktikujeme, a co nám funguje a z čeho prostě vidíme velké výsledky v našem životě. Že pokud je chcete taky, tak vám teďka dávám tady odkaz, bum, je to tam. Můžete se podívat na tu stránku, program Master of Life Design, je to prostě program na celý svůj život, na vytvoření životní vize, abyste právě měli jasnou a silnou představu, co ve svém životě chcete. Když ji máte, tak se pak začnou dít velké věci ve vašem životě a soustředíme se na to právě probudit ty 4 vnitřní zdroje, abychom měli energii ze každého z nich, toho zdroje, a abychom mohli aplikovat v našem životě ty důležité věci. Protože třeba taky, co se děje to, ahoj Lucie, taky díky moc za pozornost a za to, že tady píšeš. Klidně pište nějaký komentáře, pokud vás něco napadá, určitě bude příležitost i natočit nějaký video nebo živý vysílání, kde se můžete třeba ptát, bude víc prostoru. A teď jsem zapomněl, co jsem chtěl říct. Jo, že častokrát víme věci, které máme dělat. Že jdeme na nějaký seminář nebo nějaký třeba business knížku nebo v práci. Nebo i ve vztahu, že jo, že víme, že máme dělat tohle, ale spousta lidí to nedělá. Spousta lidí to nedělá právě proto, protože na to nemají sílu. Nemají ty 4 zdroje, kterým umožní vidět, proč to dělám a mít nějakou koncentraci, nějakou fyzickou energii a i emoční chuť to dělat. Protože pokud třeba ty emoce zanedbáváme, tak nemáme pak žádnou chuť, jsme prostě takový uzavření, takový mrtvý a pak jenom jakoby vykonávat činnost, do které nedáváme nějakou šťávu, tak to taky moc dobře nefunguje. Jo, takže koncentrace na ten celistvý život je esence k tomu, abychom probudili právě naše vnitřní zdroje a mohli vykonávat důležité činnosti, které nejsou někdy lehké a které jsou ale potřeba k tomu, abychom naplnili naši životní vizi, abychom vzali tu svoji ženu na rande, abychom trávili čas s dětmi, abychom věnovali čas nějakému rozvíjení, osobnímu rozvoji, abychom věnovali čas i naší práci, abychom studovali vlastně to, co děláme, abychom byli lepšími experty, abychom věnovali čas svému tělu a vědomě řešili, jakou potravu budeme jíst. Protože pokud jíme špatné jídlo, tak pak se nemůžeme dívat, že jsme celý den unavení a musíme do sebe lít hektolitry kafe. Nic proti kafe, já mám kafe taky rád. Máme Nespresso, je to výborný kávovar na kapsle. Jednoduché řešení a také rád piju kávu a za chvilku si budu dát. Takže nic proti kávě. Na kávu taky jsou různý názory, špatná nebo dobrá. A jde o to, jakoby, že všechno, co je dobrý je, nebo i špatný, tak je potřeba brát s rozvahou. Jo, nemůžete jenom i to, co je dobrý, přehánět, pak to taky vytváří problémy. Takže díky moc za pozornost, budu končit a jdeme dělat další věci. Mějte se.